Popravdě řečeno jsem vůbec nechtěla, musel mě trošku přemlouvat. Ale říkala jsem si, že jako vlastně není důvod, že o nic nejde, bavit se o věci, které mě baví a které jsou moje hobby, není žádný jako problém nebo stres, takže proč ne? Tak tuším, bude to určitě něco ohledně jako jídla, blogu a právě těch věcí, takže to je vlastně důvod, proč jsem to asi přijala, že jako to neshledávám s nějakým, jako, že to je nějaký nepříjemný téma nebo něco. To mě ani nenapadlo, že bych něco takového si měla připravit. Ale asi bych ho ráda zapojila do toho společného tady dekorování nějakých dobrot, sladkostí, takže tak uvidíme. No, tak i tak. Určitě se trošku těším, ale popravdě jsem asi víc nervózní z dětí, které jsem nechala doma, protože mám ještě hodně malinký, takže mi to trošku odpoutává pozornost. To je hrozně těžký se nekoukat na vás, koukat do toho objektivu.